Jen dámy a pánové, já vás vítám už na druhého partu na hru Doom 3. Minule jsme skončili tím, jak jsme tady prošli tím venkem. A budeme tady i rovnou na to budeme tady i rovnou pokračovat. Tak. Marine, this is Sergeant Kelly. You need to double time it down there. Search your assigned area and haul your ass back to Mars City. Out. OK. Takže pojedeme někam výtahem. Mohli jste slyšet seržanta Kellyho. Úkol dokončen, dostaneme se do staré komunikační budovy, co jsme za mnou udělali. Tak, půjdeme dál. Tak, tu ty dveřma. Huh? No, no, please, you must let me get this communication out. They have to be warned while there is still time. I can't let... You don't know what I've seen. You can't possibly understand or comprehend. The devil is real. I know. Built his cage. I'm getting abnormal readings here. This is bad. God! I can't hold these levels. Frozen! Co se to tady děje? Co jsi to udělal? Co se děje? Wow. Co to je? Wow. Ježiš, on jde po mně. Wow. Toto se mi nelíbí. Co po mně střílíš? Tak, super. All units, this is Sergeant Kelly. We're under attack by an unknown enemy force. Fall back to Marine HQ to regroup. Takže jsem... I say again, fall back to Marine HQ and await further orders. Takže jak jste mohli slyšet, že tam taky Kellyho máme se vrátit. Ani nemůžu mluvit, protože furt tady někdo mele. Že se tady něco ošklivého stalo. Wow. A vůbec se mi to nelíbí, co se tady děje. Tyjo, co to je tady? Zajímavé. Takže se vrátíme teda jak... Hej, ale už se to začíná lehce štvát. Jak tady furt někdo musí mluvit a já pak nemůžu mluvit. Vážení diváci, v tomto partě nebudu mluvit vůbec já, ale pouze jenom veškeré jednotky, které se tady hlásí, takže dnešní díl to dáme takový walkthrough spíš. Wow! Ty jeden... Slyším nějaké skřiky od nějakých příšer. Tak, ty umři prosím už. Už bude konečně klid, nebo... Ach jo. Já už chci prosím mluvit. Jestli by to bylo možné. Ne.
kde ses tam vzal? Jako snaží se to tady hrát na nějakou realističnost, ale furt jako tady někdo mluví a už to začíná lehce štvát. Takže máme nějaké PDAčko. Frank, od Franka. Čau Franku, nezapomeň, že dnes máme večírek. Bla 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 bla. OK. Slyším nějakou novou příšeru. Nelíbí se mi ten zvuk, absolutně. Já nevím, kde vy se lidi berete, jo? Pokaždé, já to nechápu. Jsi mrtvej, ty taky snad, jo? Tak. Co to? Proč jako mě to zahodilo takhle sem, když chci sebrat tu brokovnici? Chápu, oni třeba můžou být tady schovaný, jo, jak se tam jako dostanou, což... No, to je jedno. Tak, vylezeme nahoru teda. A doufám, že už půjdeme tam, kam máme jít. Wow. Kolik mám na boju? 24, no tak to moc není, já se dobiju. Ale pán. Pán s baterkou, už není. Co to je pípa? Aha, to je voják, hele. Wow. No taky hlavně běž k němu hodně blízko, to je taky chytré, když má... brokovnici. Tak co pak je tady? Je tady něco schovaného? Tady by něco takhle mohlo být. Hele, náboje. Lékařnička patrony. Pane? Můžete umřít, prosím? Děkuji. Tak, super, vylezeme. No, chci brokovnici, jo. Jestli to uložím. Umři, tady je, slyším ještě jednoho pána. Bum. Super. Ta baterka ta opravdu je nějaká moc silná, jo. Tak. Tudy, tudy. Co to je, jako toto? To je imp? Ty osy, jo. Jaj! Ne! Umři, tak. Děkuji. Tebe si vezmu pistol. Nebudu nějak moc šetřit nábojem, protože to stejně nemá cenu s něma šetřit. Protože pak se němu všechno přijde. Tak. Ježiš, ty zvuky. Tak. Tady je skříň, ale tam se nedostaneme, protože je to nějaké rozbité tam. Kde jsme byli, hele? Kde to někam vede? A to je všechno, takže musíme tudy, OK? Teď si můžu doplnit. Ua! Musíš škrávat takhle, teď. Ale další, no tebe se vezmu na pistol. Vidíte ale, že furt prostě je sečen něco přes tu vysílačku a já už jsem opravdu naštvaný. Už jako docela hodně. Já už ani nevnímám, co oni říkají. Já prostě budu mluvit a... A nezajímá mě to. Ua! Ty oni fakt za každýma dveřma, aby si člověk dával pozor, aby tam na něj něco nevyběhlo. Tak. Wow. Tady je pán. Já to nemůžu? Ne. Tak počkej, jo takhle to musím obejít. No jo, Sergeant Kelly mě už nezajímá taky. Wow.
Fua. Já se fakt lékám všeho tady. Fua. Pane, no zkus obouchnout ten sud, super. Už jsem se lék. No jo, tak, takhle, super, je mrtvý. Ten oživne, ne? Už ne. Wow, jak vylesne tady. Doplnit F5. Ale má taky brokovnice, ale já taky. Protože může střílet takhle rychle. Proti mně. Takže musíme tudy. Úkol dokončen. Já tě viděl, jak se tam vylezl už. Ano, já vím, co mám dělat. Nemusíte mi to říkat. Tak. Opustíme to konečně. A doufám, že už se trošku někam dostaneme, protože furt je to takové, že furt nám říkají, co máme dělat. A furt to opakuju dokola. Takže se musíme vrátit zpátky na to velitelství, kde nám seržant Kelly řekne, co máme dělat dál. Takže uvidíme, co se tam stalo od doby naší nepřítomnosti. Jestli se tam něco změnilo. All remaining marine units, this is Sergeant Kelly. I am unable to reach Mars City from my current position. Move to Marine HQ to regroup and await further orders. Ano, to dělám celou dobu. Hlavní velitelství, to jsem se nemusil přečíst. Ale kdo mi to schodil, ten žebřík tady? I thought I was the only one still alive. I can't believe I found you. Something happened. What? It was like a shockwave. It passed through the entire base. People started changing. It was crazy. I was working up here on the vent shafts. I don't know how I survived. Go for help, please. Okay. Ono už vás, chlapci, moc nepřežilo, no. Já vím moc dobře, co tady bude, nebo aspoň tuším, co tady bude schovaného. A nebude to moc příjemné pro nás. Tak, kam je musíme? Tady jsme přišli. Takže já půjdu tudy, tady to nikam nevede. Tak moment, moment. Tudy asi, že jo, to je jediná cesta. Mě připomněl Almu, jako kdyby teď tady byla. Wow. Chlapec bez hlavy, ten už toho asi nám moc... Ten nám asi už moc nepomůže. Co mě škrábeš? Jo, on je tady druhý pán. Už není. Ale mám vidět PDAčko. Kde je? What? Jo, tohle mi ubralo. Tak, se podíváme se na tom PDAčku. E-mail uživatele. Bla bla bla, tak s bohem. OK, nic zvláštního. Mám tuhle kraničku. Tak. Aha, to se otevře automaticky. On že takový vydrží. Hele, samopal. Super. Takže máme samopal, který se určitě hodí. Wow, získej ACO kartu k přístupu. Tak, ta bude někde tady určitě. To je ona, super. Ty, to vypadá, vidíte? Je to ono? Specialist Wilson, this is Sergeant Kelly. Stay sharp, son. Move to your last known RP and fortify your position. We'll find you. Hele, robutek! Je, prosím, pomůžeš mi? Mě by to určitě hodně pomohlo, kdybys mi pomohl zase, protože naposledy, když jsme spolu měli takový koop, když to tak řeknu, tak si mi hodně pomohl. A i když si vzpomenete na
Resurrection of Evil, tak tam taky, ale já jsem si původně myslel, že ten robot, je nesmrtelný. A že se mnou půjde prostě tak dlouho do té doby, než je naskriptovaný, a já jsem ho tam nechal projít a oni ho pak zabili, ty impové, takže jsem se zmýlil, kdo si to pamatuje, tak určitě ví. Tak, aha, tady je pán. Kde je ještě, to je za rohem, ne? Jo. Super. To brní opravdu mělo cenu sbírat, teda. Takže F5. Co pak je tady? Jo, ten mlékárnička, tu nepotřebujeme. A my musíme kudy, tady jsou náboje. Tudy. Ty ses tam jako vzal jak, ty hořící pane. Ale voják. Sakra, ty jsi mě rozradil, víš o tom. Tak, potichu. Teď už asi moc... Potichu ne, že jo. Ježiš, takový tlustý pán tady na mě. Imp. Super. Kde? Kde je? Tamhle. Ty ses tady vzal jak? No tak. Je tady něco? Ne. Torzo tady akorát spadlo. A lékařská stanice, tady si můžeme doplnit. Počkej, získali jsme nějaký kód? Pamatuj, poslouchej zvukové záznamy. To je nějaké číslo. Doufám, že cením si toho, že si zahrnul klíč ve svém hlášení a udržel ho v bezpečí. Tohle. Audio log for Dr. Kasian, currently stationed at Mars City. I've just left the weekly status meeting here in medical. The most prominent topic was the vast number of psychological issues we are seeing as of late. The number of reports indicates that 10% of the overall base personnel have shown symptoms. As many people will not come in for this type of thing, the number of affected personnel could truly be in the 30 to 40% range. It has even manifested itself here in medical. Have several nurses and a couple of good doctors out for related reasons. I'm going to formally request two additional psychiatrists on the next shuttle from Earth. The two we have are being overworked, and the content of their sessions with patients is starting to affect them as well. Dr. Casey now. To jsem čekal, že nám to řekneš, kašlu na to. Takže, já si to neuložím, já myslím, že bychom se po tento pár spolu mohli rozloučit. Já vám děkuji za pozornost. Doufám, že se vám tento part aspoň trošku líbil. Pokud ano, dejte mi palec nahoru, nějaký pěkný komentář, což mě opravdu vždycky motivuje, abych pro vás natáčel nějaká další videa. A budu se na vás těšit buď zde u Doom Matrixy, nebo u jakéhokoliv jiného let's play, a ahoj.